Čau, já jsem Skillfoxer, zdravím tě u večerního streamu tady s mentálem Adamem, zdarec, kámo. Nazdar, nazdar, seržante. Jo, jo, seržante. Seržant Paštika se hlásí do služby. Tak, zapínám. Zapínej, zapínej. Já si, jo, padák mám teda. Budu si koupit snacky a vesty, aby jsem byl vybavený, protože je budem určitě potřebovat. Tady za ten strom se vždycky zaháknu, to úplně nemám rád. Tady, už by se měl napojovat na tu session, ne? Jo, tak snad už stopovali normálně. Ještě si zavolám na... Jak se to jmenuje? Morse Mutual Insurance. Abych si opravil tu helikoptéru, víš? Karamelko, zdušte, píše Karamelka. Čau, čau, zdravíme tě. Čau, čau. Tak, Dominátor to nic. Claim all. I think we can handle that. With Morse, it's mutual. Do singlu tě to přehodilo? Jo, to mi taky občas dělá, no. Tak pak znova dej online, no. Já nevím, proč jim to teďka tak nějak blbne. Jak se máš, Karamelko? Byl dneska se Sašem teda někde? A jo, já jsem blbý, zase mi přijel tu helikoptéru. Tak čekám. Kos. Buzard. Buzard taková klasika, že? Jo, přesně, to je to. To je jako vlastně lepší netice. Jo, no. Na to naše... Kolikrát, že? Na to naše cestováníčko. Už ani nevím, kolik to stává vlastně. Ten Buzard? No. To ani nevím taky, kolik to stojí, no. Asi možná 800 tisíc, ale asi málo. Takže takový ty navítání stojící. No. Ale je možný, že se to bude pohybovat tak nějak, jak jsi říkal, no. Byli jsme v čajovně, a jo? Tak to je super. Takže prvně si vezmu vesty. Kde mám nějakou tu? Tady. Tak. Prvně pro vestičky. Ty se ještě načítáš, jo, brácho? Jo, ještě furt. OK. No, GTAčko to je na dlouho, no. Prostě než to načte, to je strašný. Já to už to... Kolik, když bychom jeli... Jo. To jo, to pomalu trvá jak jeden Warzone, jak se to jo, načte. Jo, tak když to vezmu od začátku, tak jo, no. No jo, právě. Už se načte, už než později. Super, super, tak počkej, vydrž. Jenom přistanu. Tak, M-ko. Počkej, nemám to Sekiro se do prdele zase. 11 lidí. Jo, tady SecuroServe, Hire, tady tě pozvu, boom. Tak, super, ještě jestli chceš, tak si běž taky ještě nakoupit vesty a snacky. Aby jsme byli zase vybavení, že to budeme potřebovat na tu nemocnici. Tam to bude dobrý psycho. Si vezmu z toho, z kanclu. A jo, vidíš, to taky je možnost, no. Nebo třeba když se podívám, že máme to. Super heavy. Nebo stejně pak na to facility, že musíme. Jo, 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 ale já mám pocit, že to mám v mobilu pozvánku, že se tam můžu jakoby dostat hned, ale zase lepší možná tam bude přiletět, protože se to spustí a budeme mít k dispozici helikoptéru, mám pocit. Když bych se tam jakoby importnul, tak bychom zase museli jet to zase klasický autem asi 6 km, no. Session vypadá taky celkem v pohodě zatím teda. Jo, jo, jo. No. Myslíš, že jsem to řekla už tady vítat. Jo, jo, jo. Impresor, no. Tak, ještě ty snacky a valím. To bude potřeba. Počkej, kde je ten obchod? Ale on je tady. Ne, není. Šmarek, kde je ten obchodák?
Jo, tady. Tak. Teď jdu zase... honit klávesnici. Matýsku, zdarec. Čau, dáme zdrko. Hele, můžem dát co, Dano, ale záleží v kolik budeš mít čas, já budu spíš až večer, no. Jsi bys chtěl duo? No problémo. Tak. A už letím do toho, jo, do facility. Myslíš jako od 16 hodin, nebo že máš čas 16 hodin? Spíš od 16, že myslíš asi. Tak doufám, že to uděláme tu misi hned na poprvé, protože to nám dělalo dost problémy, vždycky si pamatuji. To je hnedka ta nemocnice, že? Asi. Jo, no. Od 16, ok, ok, tak... Pokud bych to stihl, tak bych se pokusil taky kolem té čtvrté, no. Co vy, pane Adame Parisi? Nehráli byste zítra taky? Co? Kalodečko? Tak večer bych asi dal. Jo, tak bychom mohli dát trio. S týpečkem tady. Tak, přiletím tu velkou horu, jak jsme dělali toho Avengera. Jak jsme tady sestřelili ty radary, to bylo hrozný. No, to je, to není teďka, ne, ještě tady. Ne, to je v tom posledním aktu až, no. Ano, tak dobře. To vím úplně, že jsme nesnášeli, že? No jo, to bylo úplně, to bylo šílená mise. Jasně, Matisku, neboj. Angels died. Co pak se stalo, pane? No, to asi tak jak máš. Flyo FM. Tak, už tě za chvilku pozvu, už budu přistávat. Tak. No, doufám, že teda budeme moc odletět, no. Když nic, tak nic, no, ale... Jo, tak. Jdu do facility. Okej. Okay. Máký sněky jsem nabral, než mi zastřelili týpka tam. Udělám karamelkou, udělám, neboj. Jako odpoledne zítra nevím, jestli budu moc, ale večer budu určitě. A ty bys, Matýsku, mohl i třeba kolem 9, jo, jak bych začal streamovat. Tak, kámo, už tě budu pozývat. Je hrozný, než tam ještě vždycky doběhnu. Jo, je to vlastně na konci tam, že jak je to kino nějaké. Jo, tak. OK. No, to se jmenuje Dead Courier. Pak tady máme Signal Intercept. Co to bude. A pak tady máme Server Farm. Ježiš, to taky bylo, myslím, těžký. Já jsem debil. Není to takové, jak jsme ty disky zachránili. No doufám, že ne. Už jsem tě pozval, jo, takže... Troufneš si to udělat se mnou na hard? Kusíme. Tak jo. Jasný, Matýsku. Karamelka se ptá, co jsme dneska všichni dělali, tak já začnu. Byl jsem se projet na kolečku. Angelus. Jo, dobrý. Jsem se lekl, že to je někdo jiný, kámo, teď.
tak ono je to víceméně jedno teďka na ten setup, že by nám prostě. Kámoš mě půjčil takový krutý kolo horský, tak jsem si ho šel zkoušet na grilovačce. Tak. Chceš jít do nemocnice, nebo chceš řešit tu helikoptéru? To už nevím, co bylo teďka. No, klidně, nevím, jestli jsem chodil do nemocnice, nebo to, to je jedno, tak nějak... Já jsem většinou už chodil, mám pocit tu nemocnici, že ty jsi vždycky nějak přiletěl. No uvidíme, když tak se prohodíme, kdyby nějak to... Taky se nastavit, ale kudu mu tam šla nastavit, tak jsem to půjde. A co ty, Aďo, dneska vyváděl? Dneska, tak normálně, celkem. Byl z doma akorát, jo? To ne, ale... Tak, helikoptera v prdeli. Takže tam stejně bude muset dojet, ale možná to bude přeskočit. Počká! To je tvoje koruma? Jo. Super. Takže ty to bys s ním měl normálně udělat. Teďko? Už jo, mě to ještě se neukázalo. Mně nic. Nic? Mm-mm. Jo, teď, dobrý. Jo, ale ono se to pojď ještě pamatuje, jestli to už nevím. Jako já mám Meridu, horský kolo, s tím jsem byl spokojený, ale on má novější typ, o hodně novější typ, on má 2020 Meridu a ta je teda bombastická. Co ty máš, Matysku, za kolo? Tak to je dobrý, kámo, protože ty normálně tou kurmou to tam vystřílíš, úplně v pohodě, mm-hmm. A pak pro mě doletíš. Ale jak já jsem to dělal s tím borcem, tak on tam jel normálním obyčejným autem, takže ho vždycky vypnuli jak nic, že jo. Ale když to člověk má obrněli, tak musíš se dát bacha, že jo, by tě nezapomněl. Právě, no. Akorát to... Myslím, že musíš jít tu helikoptéru, ne? Pak. No, ty tam nějak dojedeš, vystřílíš a pak ji vezmeš a... Já už to právě nepamatuju moc, jak to bylo. Ty jsi nějak tady buď to vystřílel, přistál jsi, anebo jsi vždycky jsi to vystřílel, jo možná... Počkej, co tady mám dělat, jo. Jo, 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 už vím, že jsem to vybavil. Tady se to, jo, tam jich bude hodně, pak to pak zrovna vždycky dojedeš, tak, nebo já jo. To jsme tak, to jsme tam úplně nevzpomněli, tady ty. Tady ty hejsty, že? Ty jo, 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 právě, no. Tak, asi ty nepamatuju akorát kam mám jít přesně. Říká tady ne. Musím najít schodiště. Já to teda budu mít docela těžký, protože se budu muset odsud dostat pak. Mm-hmm. A bude tady cajtů jak nasraných. Horník. Co ty schody? What the fuck? A jo, tady to bude někde. Jasně, tady. No, až tak. Když jsme tady poprvé, tak jsem právě taky nebral kurumu a bylo to úplně šílené, my jsme všichni věděli. No právě, no, to bylo hrozný bez té kurumy. A my jsme to teda zvládli i bez ní, ale... Je no, fakt, no, že... je fakt, že s tou kurumou je to daleko jednodušší. A buď můžeš přiletět pro mě, mm-hmm. Anebo tam můžeš počkat a já tam dojedu autem a jenom pak už poletíme. A co tam někde zhruba se, že tam dá, nebo jo, zkusím dětelu, jak nemusíme, nepíš na to. Akorát, že tady u mě to bude hodně psycho, jo, takže... No, to pak bude... dost hardcore. Tak. Teď jdu do Koronorové office. Mhm. Já si pamatuju, že když se hrál takový ještě ten Prison Break, že když to ty cihlali třeba bez kurumy, tak... Jo, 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 no. No a už začnu střílet. Je to na hard, takže... Počkej, já si nachystám zbraň, nějakou ale dobrou. Co jsem měl... Asi tuhle. Tak, jdeme na to. Na hovno je to na hard, že dostaneš dva hity a máš pověstě hned, no. Nic to.
No nic, já se budu vznášet tu nad tím, a jak budeš už vycházet, tak pak si přistím. OK. Jsem u toho. Že oni pak jedou policajti, že všichni by někdo po nás půjde. Jdu to rychle stáhnout. Přesně tak, do koronové office. Koronové. Tak, mám to. To jsem zvládl docela lehoučce teď. Teď se odsaď dostat, to bude horší. Oprdele, zrovna přebíjí, ne. Dobrý, už jdu po schodech. Ty už jsi tam venku, jo, pořád? Jo. Okej. Okay. Jdu přistávám, nebo. Hej, proč já netěsnám, musím tady přistát, ne? Šmaré, oni mají výdrž. Tak je to na hard, no. Počká, si dám radši jednu vestu. Abych nedostal. Jo, to je vždycky ježíš člověk. To mi oni... spíš, že si chci dát třeba snacky nebo něco, tak mi zabiju. To je děsně, když už si to otevírám, to menu. Právě, ono spíš těma brokovnicama, jak dostaneš, tak to bude jak blázen. Počkej. Ty vole. Pár kulek a hned mám po vestě zase. Ty vole. Jsem dostal brokádou, jak přesně o tom mluvím a... si musím doplnit zas. Mm-hmm. Kámo. Fuck. Chceš u vchodu někde? Vydrž, vydrž. No už se dostávám jak kdyby dolů. Tady už se už akorát prostřelím v dolním patře. Jo, tady už bude východ. Akorát to ještě přežít, no. Si dám tady něco rychlejšího. Podle. Tak. Fuck. Ty vole. Tak teď jsem docela dostal. No a už jsem venku. Tak, můžu rychle? Jo. Dudu, jele, běž. No, můžeš. Rychle, má málo, do prdele. Ty vole. Ježišmar, jak to bylo těsný. Ty vole. No, dobrý. Zrovna jak jsem si dával ty snacky, tak úplně jsem viděl, jak se mě toto... červená, že mi malé už sundali. To bylo to, že tam dojeli úplně jak hnedka to vyšel, tak... Právě no. No a tak vidíš, úplně pohodička. A... jsme to takhle dělali nějak, myslím, že buď si to dělat jenom, nebo jsem tě pak vždycky nasadil to. No, jako dělali jsme to tak většinou vždycky, že já jsem byl v té nemocnici a... ty se akorát mě takhle vyzvednul a bylo. A dřív si pamatuju, když jsme to ještě nevěděli, jak jsme to jeli hrozně těžce. Jo, no. Vždycky já... Že bez té kurmy, já tam teďka střílí mě všecky. No, právě, no. Přesně, takhle to je daleko rychlejší a... Máš hvězdičky nebo nemáš žádnou? No, furt ještě. Jo, tak takhle by to mělo být, no. Protože jak jsem to dělal s tím borcem, tak on neměl žádný hvězdičky a jo, což jako je logický, protože... Já vlastně jsem tam byl v nemocnici vystřílet to, že jo? A ty jsi, no, ty jsi vlastně taky ale střílel. A už se ti ztrácí taky, jo? Jo. No, tak jo, dobrý. To je tady hnedka, myslím, tady pak dole. Jo. Teď to přistane. Zkusím Lestrovi, ale ten asi to nebude brát. Jo, no, tak když ho potřebuješ. Nemá čas, no. No, Lestr nic. Sedím, že pořád nemůžem ztratit. A už, paráda. No, tak to bylo rychlý. Říkám, hraju zase s tebou a je to všechno rychlé.
Tady to jsme byli celkem jako lepší, jo, tady. Jo, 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 to jsme měli pak vždycky všechno rychle, no. No, tak super. No, paráda. Tak jsme to dali vlastně na hard, super. Přesně. Ale fakt, že oni pak vydrží ti nepřátelé daleko víc, že? Než, když máš normální obtížnost tam nebo na easy. Jo, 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 no. Že od něho střílíš furt na zemi a to ještě žije. To zásobníky tyž. Tak šup. Cože? Error. Co tobě to udělalo? Načítá se něco. Mě to přehodilo do jiné session, kámo. Tak snad si mi to ale... Ne, to je single zase. Nebo není, ne, dobrý, ale... Pokud to mi se nám uznalo, tak je to v pohodě, on to mám píče zeblbě. No, tady mám single, super. Myslím se na tebe, nemá jak napojit rovně. Já se napojím na tebe, protože já jsem single. Jo? Je super, no. Nevím, proč to takhle blbne zas. No, já jsem mám černou obrazovku. Oni taky už máme, no. Taky jo, ty brdě, doufám, že nám to uznalo, ale... Jinak mě asi odvezou. Tak mě to hodil světa, jsem byl. Dobrý, no nic, tak se načtu do nové session a pak se zase napojíš, no. A co Karamelko, kde je vůbec ten Alex? Tam jo. Doufám, že se ho nezapomněla v té čajovně. Jo, tam sněžilo, tam si jsem zapomněl, tam sněžilo. Jo, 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 jo. Taky jsem se úplně... Nějaký... Taky jsem se úplně divil, že tam sněží, no. Jsem chtěl říct, ježišmarja, tady je sníh a pak mi to až došlo, že jako jo. Ale... To tam, já, možná jsme tak dlouho ne, ale jestli tam, jestli tam je nějaký update, nebo co tam dávají později, no. Tak, já jsem načtlej, takže se můžeš napojit klidně na mě. Jo, už se napojím. Jo, takže já se dám zase pod firmu znova. Bo i ten single byl tady dobrý v tom GTAčku, už jsem moc nepamatoval, že to bylo dobrý. Jo, tak single byl hodně dobrý, no. Tak, jo. Tam se směny... No, doufám, jak to vydají, ten nový, ten nějaký tu samostatnou verzi toho online, že to bude rychlejší, tady ty načítací doby, že to je... To je na Red Dead Redemption, furt ještě rychlejší, než tady to... Tak počkej, daru jen. Dobrý. Jsem ready. Jo, takže já tě pozvu. Ježíš. No, počkej, ještě vydrž. Mm-hmm. On už tě dojde každou chvíli, si myslím. Si dělá nějakou dobrou papku zas. Bez tak. Tak. Tady Angelus. Mělo by ti to dojít. Já už to mám. No a teď tam teda zase budu muset asi, pokud mě Lester nepošle pozvánku na facility, tak tam doletím, si vezmu helikoptérku zas. Úplně zbytečný, ale že nám to, že spadlo. A jo, no, třeba nám to uznalo. A, Lester? A nic. Musíš spletl to. Jo, už dobrý, takže už tam jdu. Tak, super, takže tě pozvu přímo tam. Na to finále už ani nevím, jaký tady byl, že to druhý je s tou ponorkou, že ano, moc to ne? Jo, druhý třetí bylo s ponorkou, no, třetí bylo to... Pod tou horou.
Jo, to bylo to psycho, no, ty brdě. No. A tady fakt si to nepamatuju, co oni je. Taky už nevím, co tady, ale že jak to uvidíme, tak si vzpomeneme, ale taky teďka si nevím nic. Jo, vlastně ono tě to pozve už přímo do toho. Jo, uznala nám to, super. Jo. Jo, takže dáme to signál. Ale já si mám pocit, že Ježíš Maria, nebude to v té vodě, jak bude muset jezdit. A zneškodňovat. Ale takový ty auta, takový ty lítající. Jo. Ježíš Maria, to je tady to lens. Jak bude muset se střelit to letadlo. Jak nám to vždycky nešlo. A jo, vždycky takový, jak se to hackuje, ne? Zároveň to. Jo, jak zatím musíš letět, pane bože. Máš koupený všechno? Jo. Ok, já jsem si ještě koupil to. Dnes jsem akorát koupil. Já mám pocit, jak musíme na to letiště dojet a pak s tím vzletět, jak kdyby do vrchu. A jo. Já vím, že tenkrát jsem to musel dělat sám, že tobě to nějak nešlo. Jo, to bylo šílené. Ale ne. Mhm, tak to bude psycho teď čet. To teďka... Ještě takový čepky, že? Jo, takový bezděláci. Jo. A tak jako jsme dobře vybaveni bez dělací aspoň, no. To je pravda. Akorát, že v Los Angeles, no, taky bundičky teplý. Tak. Okej. Okay. Ty tady máš kurumku zase. Dojet k tomu, že? Nemůžem přivolat helikopteru, nejde ti to, že bysme to? Jo, mělo by to i v pohodě, se jenom ještě podívám. Čekaj, já se podívám taky. Jokos. A jo, není. Aha, nejde nic, paráda. A jo, to je úplně... A ono dobře přeskočit, si myslím. Zkusím na Pegasus, schválně. Ten má přesně taky ještě helikopter, jo? Nejde. Nejde. Takže musíme dojet. Třeba to ještě vyskočí, no, to někdy vyskočí později, ale... Jo, no, někdy až... A teď. Jo, já jsem nebyl. Paráda. A teď tím, že už to máme jakoby hraný, že už tolikrát, tak ono to jde, ale poprvé, když to člověk hraje, tak to nejde, no, přeskakovat. Jo, no, 7, jo, nebo 6, jo, jako... No, jo. Tak ono tam za 2 minuty zhruba seš, si myslím, když jedeš rychle, ale... Ale takhle je to lepší, už si přijedem přesně k tomu. Tak. Ježišmarja, no to bude ono určitě. Teď nevím ani, jak se s tím lítá popravdě teda. Tak jo, snad to bude psát. Měl by to tam psát, ne? A jo, ono prvně nějak ty auta bude muset zlikvidovat a pak na to letadlo. Jo, tak počkej, já si vezmu... Dčko, Bčko si vemu, jo? Tak, jedu na Dčko. Aspoň ta music je dobrá. Jo. A ono celkově tady to docela sedělo, ten soundtrack k tomu, že? Jo, byl to dobrý, že jo, ten sice se to tak trošku zprotiví, že jo, ten to je poslední, ale taky se k tomu hodí. Jo. Jsme, jak to si mě ztratili. Že ty soundtrack k tomu je dobře udělal. Jo, to se úplně hodí. To prčíc, ta mapa vždycky mě tak blbne. Kde mám to Dčko? Tady. Moc je přes telefonem, přes telefonem. Jo, to musíš naskenovat ještě, že? Mhm. Jo. A pak se střelit. Já už ho vidím. Ty nevím, musíš být nenápadnej, nebo... Ne. Nemus... Než. Normálně klidně k tomu. Tak oni si to všimnou. Jo, mhm. Ty vole, aha. Au, dostávám ale docela od nich. Také. Okay. Ono je dobrý se držet třeba nalevo víc, aby na tebe neměli takový dostřel. Už můžu se střelit. Dobrý.
Tak, teď si vezmu Bčko, který mě tady jede. Ne. Tady máš Bčko. Toto střílím tím, machine gunem, když si uvidím, že mám ty rakety os. Ale... Můžu si pamatit, že to všichni kupovali ty auta, jak to vyšlo, že ten. Jo, no. Teďka už každý má jenom opresora. Tak, už budu mít to poslední. Jsem od toho tak půl měla zhruba ještě, ale jsem to rychle si. Kdo skenuju? Ne. Jo, on je dobrý. Aha, ty vole. To prdele, kámo. Kurva, teď dostávám jak svině. Myslím, a jo, ono mě nejde dát ani ty snacky. Šmarať už to je. Jo, dobrý. A mám to? Ne. Jsem strašně dostal přes držku. To byl ten Ego Chaser dobrý vždycky, no. Jo, ten dává nejvíc, no, dobře. Tak. Počkej, ty seš, kde je tady, jo. Ti půjdu naproti. Mhm. 70%. Co je? Zabil mě. Oh shit. Akorát jsem to dohackoval, no. Do prčic. No nic, tak to nevadí. To je v říti. A měl jsi plno životu předtím? A jo, akorát jsem měl vestu si hodně. A jo, tak si ho radši teďka taky hoď, no. A nic, já povalím zase, jak předtím, na to Cčko, Dčko, nebo co jsem tam měl, nevím. A jo. Tak, jak to tady je? Tak, já si vezmu teda Bčko a Dčko a to mám blíž, nebo blíž dál, ale jedu tím směrem jak kdyby, tak tím to máš lepší to. Hodně kličkuj pak no za tím autem, docela to pomáhá. Že budu mít tady. Tak. Co já nemůžu hackovat, ty vole? Jo, už. To je těžké, oni uberou vestu hned, ty brďo. Musím taky ještě hodit teďka na to. Ale jo, ono jak kličkuješ, tak on se nemůže trefit, no. Ty vole, no. Šmarja, ať už to je, ať už to je, ježišmarja. Ty vole. Kámo, to bylo taky tak. Teď mám pojem minimum. Kurník, a předtím jsem je tak nádherně dal, že mě ani neubrali. Ono se to ještě nezdá, že řekneš takový nějaký, akorát jeden týpek v autě. Právě, no. Tak, a co mám poslední tady Dčko? What the fuck? Teď nám to už musí vyjít, ty brďo.
Jinak asi vyskočím z okna. You motherfucker! Ty vole. Ale už to naskenu, ježišmarja, to je hrozný. 90, no už to budu mít. Jo, dobrý. Mám? Ano. Jo, musíme dojít tam někde. Musíme počkat na lokaci. A jo, ještě další. Ježišmarja. To je tady až úplně dole, víš. Jo, tak já jedu na to Dčko. Jo, ok. Nebo co budeš mít blíž, zkusím dát na stěně, než tam dojedu, to mám 2,6. Jo, počkej, ty máš ještě taky nějaký body. A jo, to jsou ještě. Jo, tak si jen to Ačko, Bčko, protože ty jsi u toho, já jsem u toho Cčka, Dčka. A jo, už to vidím. Já jsem si, že jsou jenom dva totiž. No já jsem taky myslel, no. Ale každý máme teďka dva. Jo, to je to, jak musíš vjet do té vody. Už vím. Jo, to taky není úplně. No, není to nejjednodušší, no. Tak ono na ten hard je to prostě těžký, no. Si dám radši to zase ty brdě. Já jsem tady navědom, že no, nikdy jsme to taky jeli normálně, jsme to střídali někde normálně. No. Ok, to nevěděl rozkým, když jsem už to jeden sík zase byl, tak už to nejde. Jo, no. Můžka Ečko? A já už letím, ale, aha. Pak dáš Ečko a můžeš jet do té vody. Jo. Ale tím je to teda... Ičko, zkus. Čekat, já musím najít to, kde se vůbec do vody dostanu, víš? A. Jo, už. Ne. Šmar, to nejde projet. A ne, jo. Ona mě to jde to X, ale spíš nemám nějaký tady vjezd, jak do té vody se dostat. Jo, tady možná. Jo, dobrý. Tak už valím na Dčko. To taky máš nahekovat? A zase zničí úplně stejně. Jo. Shit. Děkuju, no ale. My jsme to hrávali, jak jsem tam úplně primitivní, ale tak jo, no. Na té lodi mě to přijde, ale že to jde pomalej, že to hejkování, než to auto, jo. Že? Ale dá se být, přijde mě vyhýbali. Jo. Ježišmarja, oni si... Jo, dobrý. No, dobrý, tak ty mám. Já dívám na to Cčko a máme to. A pak ještě ten... To letadlo, to bude hrozný, kámo. A jo, to taky tady v té. Nebylo to takový to, jak jeden to musel hackovat a druhý tam musel sestřelat ty helikoptéry? Jo, to bude ono. Ježišmarja, no tak to bylo hodně těžké. Nebo tak místo na tom letišti, ne? Jo, jak musíme za tím letadlem pak zlítnout a... Ježiš, no tak to bude hodně těžké. Ty brďo. A jeden pak musel kryt toho druhého, protože tam byly sami ty helikoptéry, ne? Jo. Tak jo. Já se rychle jeden letiště, to je. Já už to máš, jo? Jo. Ok. A už poslední, jo? Šmarat jedou pomalu, to je hrozný. Ale neubírají zatím nic. Ani ne. Ani jednou nehytli. Než ty auto. Mám to. Tak. Vyjedu. Připadám, jestli to je dobře. Ano. Třeba bych to akorát dobře, ale to můžu vzít přes to letiště.
Tam mám 2 kiláky, tak to není tak hrozný čověče. Kolik to máš ty? Míli něco. Jo, tak to taky máš blízko. Tam můžeš tam měl být, protože jsem to zkusil udělat s kratkou. No mě to totiž vedlo úplně, když chceli objíždět, protože se na mapě, jestli to můžeš taky vůbec, ne? Dobrý, já už to vidím, tak... Jo, jo, jo. Teďka akorát projedu ten most a už budu u letiště. Jo, a ne. Doufám teda. Jo, a jo, ne, já jsem se neudem, až vlastně ty, přesně ty cíle až úplně na tom kraje jsem. Jo, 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 no. U toho letiště, ne. To až u takových těch dopů to bylo, že? Jak jsou tam... Tam se to nedalo, jo, to si pamatuju, tam se to nedalo ani moc vyjet nějaké kdyby. No právě, tam jsem musel vůbec najít nějaký kopeček, kde vyjedu. A naštěstí pohoda. Tak. Ale dobré, jak to přepíná ty kola, že? Jo, jo, jo. To taky šíleně. Co by nevymysleli do GTAčka, že? No. Vlastně v San Andreasku nebo ve čtyřkách, nevím co tam, jestli tam taky bylo něco. San Andreas byl jetpack akorát. Jo, jetpack taky mě napadlo, ale jediné. Jo, jo, jo. Ještě to bylo dobrý, ale. Vždycky ten Černoch, jak s tím lítal. Hej, what's up? Já jsem chodil na takovou tu základnu armádní. Jo, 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 jo. Tak, už budu u tebe. A teď to teprve začne to psycho. Aha. To nejde projet, takže nic. Tak. No, a teď... Teď to bude drsný teda. A už tam, už ho máme. A teprve dal, že až tam dojedem, tak se začne rozjíždět, že? Jo, no tak. Už ho kivu, už ho kivu. Ty vole. Teprve 8%, no, trvá jak svině. Na čem teďka mám zlítnout, jako? Ty vole. Kurva, čem mám zlítnout? Ty vole. A jo, X-ko CTRL, nebo co? Ježišmarja! Ježiš. Taky nevím, jestli to X-ko. Pane bože. X-ko? Vole. X-ko ani to nedělá. Co? To nic nedělá, ty vole. Do prdele. Ani, a jo, počkat, já mám otevřené ten mobil, no jo, ono to musíš dát. Ne. Stejně nic. A jo, X-kody a potom, pětku. Na, numerické, francouzské. No nic. Musíš si a jo, už, už, už. Jo, jo, ježiš, mrtvý mentální. A já jsem taky měl ten telefon, co si nevědomil. Kurník. Mhm. Cipek už je na druhém kontinentě. Jo, no. A ještě třeba to ještě stíhne, no. Jo, to ještě doženem. Akorát nemůžu mezerníkem střílet. Taky ne. A myši můžu. A jo, myši pravím. No, no to se nedá pak to vůbec já... řídit. On by měl mezerníkem to střílet, že? Jo. A nic. Ustává. No nic, tak já ty budu kryt takhle, no. Ty vole, akorát to se nedá řídit, je na hovno. Když musím ještě držet pětku. 35%. OK. Jak tam lítáš? Ale když přistane na tom letadle, jo. Když se nepůjde. Počkej, tak. To je teda blbý, že to musím přes myš takhle ještě složitě. Ono to jde, víš jak střílet, tady přes mezerník, ale tady to nefunguje. No dobrý. Dobrý, už jsem tě pokryl. Dobrý, je to čistý zatím. No tak už není zas. No dobrý.
Já myslela, že neexistuje lepší auto než Kit. No jo. GTAčko, to je takový směšný s některýma věcma, no. No jo, no. No, dobrý. 85% tak to. Ježišmarja. A pak už tam se střelíme, myslím, že? Mhm, jo. OK. 90%. Už nám nikdo neletí zatím. To byl docela jako, celá makačka. Ale taky, ono to, ale ono to asi jo, nevím, už to máš? Jo. Jo. Tyhle to má výdrž, kámo. No, dobrý. A ještě za náma jsou helikoptery. A to už doletíme nějak. Aspoň pěkný výhled, no. Jo, to jo, no. Na Los Angeles. Yeah, yeah. A když to přerušíš, do prdele, to jsem neměl dělat. Je to vrátit box? A jo, jo, dobrý, jo, jo. Ono, že pak akorát rychlejš klesáš na tu zem. A jo, jo. Oh shit. A dobrý. Okej. Já už jsem radši na zemi, protože... A jo, no, někdy se to... Je to asi rychlejší než... Tak schválně poleč. Jo, jo, jo. A to tam budeš rychlejší, ty už máš. No, už mám. A mi se ani neukazuje žlutě teďka, kam mám dojet, sakra. Ne. Trasa. Jako to kulatý vidím, ale ne žlutě. Teď nevím, proč se mi to přerušilo zase. Prdele, musím přes mapu. A jo, jde tady. Jen to žlutý. Ne? Jo, pohoda. Jo, tak jako... Myslel jsem, že to nezvládneme, ale zvládli jsme to teda. Jo, no taky si myslím, že budeme se trestat. Tak. Je tady v té garážích? No, na střeše té garáže. Jo. Takže musím až do nebe. Ne. Chci dám tyčinku, nevím. To je taky blbý, že kdyby ti to... Že musíš být opřeně vozit, jo, aby to šlo rychle si dávat ty snuky. Jo, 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 no. To jinak, to se mi častokrát stalo, že jsme bojovali a ty tak si začne teďka dávat bombony. No, dobrý, už jsem tady. No. A co teď? Jo. Jo, ano. Tak a teď, jestli se nám to zase přeruší, tak... Snad se to naše... No a máme poslední a pak už máme ten... Final. Ne, jo, tak ta jednička mám pocit, že nám šla docela rychle. Nejhorší byla ta trojka, no. I když ta trojka, no. Vlastně jsme to pak taky zvládli už v tom podzemí v pohodě. A jo, pokud jsme přesně věděli, kdy jo. Že ti bratři... Úplně přesně, no, jsme to pak věděli. Ty jsi už to aj věděl hackovat a jsem vždycky kryl. To bylo hrozný, no, to jako jo, zas. Jo, poprvé hlavně, že člověk vůbec neví. A teďka třeba, myslím, že jsem četl, že aj na to kasino prejdali, že si to... Že si můžeš koupit nějaký ten panel, aby si mohl ty hacky jako natrénovat nebo něco, ale tady to, že jo, to jsi musel prostě vždycky akorát... No, jasně, no. Čímu přihajistu, že jo, to už jako, nebo neměl moc čas jako trénovat, ale... Právě. Černou obrazovku mal, tak snad to... Ne. Taky. A ono to bude chvilku jenom snad. A už jsme to našlo, tobě taky. Super. Tak, zatím sednu k tobě a uvidíme, jestli Lester mě pozve. Tak nic, no, ti urazil dveře, no.
bych se měl potrestat, ale já už nevím, jaký to byl. Takhle střep, pošli to. Zatím nic? Nic. A už. Tak, teď tě na mě řekl sau. Já jsem to ukončil. Ale každou chvíli mě pošle SMS-ku určitě. Hele, ještě bys mě mohl zastavit u nějakýho snekáře. Tady. Tady máme nejblíž. Máš to fialově? Jo, už mám. Dobrý. Paráda. Jo, to vlastně akorát na tom redetku nám to vybíjá, že ty označujeme. Jo, no. Tak vždycky já jsem označil Betty a nikdy to nevidím. Ne, no jo. No, já si koupím radši snacky ještě a... No, nakoupím a už mě poslal. Sorry, se chtěl ti lepší. Dobrý. Já jsem vzal tím lampky. Jaký bys měl ještě vzít? Tak, PC quiz, nakoupím. Bylo vždycky hrozný ty zvuky. Jo, no. Ještě ty starý klávesnice. Jo, no. Tak. No, dobře, a jo, vidíš ty mal, časáky, ty brdy, jak se tam drží ty koziska. To jsem si nikdy nevšiml. A jo, taky ne. Ty brdy, jo. Pussycat. Hezky, hezky. Tak. Pojďám se na fauna. Ty urvaný dveře stále. Jo. No aspoň to, on to větrá. Přesně tak, když jsme si nahoru srali, tak... Boom. Server farmíš, to jsem zvědav, co to bude teď. To si fakt nepamatuju. Ty brdě, doufám, že to nebude v té factory, nebo kde to bylo. Na tom, a jo, takové to, jak je to tam s tím nočním viděním. Ježišmarja, to je kámo, Toadlands. Ano, no, tak to... Pane bože. Tak to dáme na normál. Jo, to. Nebudeme zbytečně. Jo. Ježišmarja, to byla ta serverovna velikánská, jak jsem musel vždycky běžet až dozadu, ne? Nahackovat to nějak. A jo, já už vím, no. Jo, pane bože. No, tak to bude hodně těžký. A tak já už jsem pak věděl naštěstí, jak to bylo, myslím, tam jsem měl nějak... Buď ty otisky prstů nějak skládat, anebo nějak ty čárky, teď už si to nepamatuju. Jo, tam se to, ale tam jsme to nějak vždycky dali, myslím, že akorát jo, to jsou problém utéct. No, ten útěk byl nejhorší, to bude pak hrozný, ty brďo. Nevím, jestli jsme tam nachystat si helikoptéru připravit, možná, nevím. A tady máme hned helikoptérku, super. A jo, tak už máme. A, jo, to je ta, a kůle. Jo. No, tam můžeš dát tady ten tajný režim, ne? Jo, tak vypneš ty světla AI a podvozek, když skryješ G-čkem. Jo, no, tak teďka. Teď jsme... G-čko je podvozek, jo. Jo. Až to dočíneš tam dobře. A já vlastně můžu střílet z toho gamma, že? Jo. Ten pocit, když já si toho všiml hned, jak si přišel do prvního krámu. Jo, Karmelko, tak to jsem si vůbec nevšiml, takových prsatek. Tak víš co, já to nakonec, víš co, já to vidím poprvé, takový prsiska, takže... vůbec nevím, co to je. Jsem ještě nikdy prsa neviděl. Chceš tu písničku? Dobrý. Jo.
vždycky ty rádější. Jo, jo. Dobrý výhled na město. Jo, teďka jo, no, ty větráky, jak tam jsou, dolejají. Mhm. Až trochu klesná, no. Mentální upadáme další. Čož. Tak jako s Vice City soundtrackem a se San Andreas se to nedá vůbec srovnat, že? Ale jo, no, ve Vice City obecně byl úplně krutej, no, ten soundtrack. Byl legendární. A bude to, jak pak se dostaneme ven, jak tady bude strašně moc helikopter. Pane bože, ne. Víš, a tohle bude to na to ticho, ne? Jak to bude muset udělat potichu? Oh shit. Jo, vlastně. Takže pak si dej kulásek s tím, s tlumičem. Jsem se vytáhl však vždy zájem, mám pro nic. Tak, tak. No vidíš. Úplně na hezouna. Až. Ale. Tak, já si dám něco s tlumičem. Tak tohle bude těžký teď, no. Kdybych mohl něco, no. Počkej, ale mám tady s tlumičem, to mě poser, ty vole. Zkus si přepnout tím. Ty vole, já jsem měl všechno s tlumičem, takže nemám. A jo, tohle. Co je? To nevím, jak si nás všimli, jsme furt na střeši. Saša píše, ahoj Dané, ahoj Adamé. Dary to nec. Teďka zrovna to bylo teda. jo, pardon, že jsem se spozdil. Pohoda, kámo. No, nevím, čem to bylo. To taky nevím. No naštěstí se objevíme hned teďka, takže paráda. Jo, super. Ono to totiž ti ta zbraň neukáže třeba se tlumičem jako v tom invertáři, víš, ne? A jo, takhle. Ale máš ji normálně, jako přitom to nechápu, proč to třeba neudělali. Jak seš v kaludečku zvyklý, že jo, s tlumičem, jak to tam mají, vidíš? Jo, tady je to jenom napsané, jo. Každý. Jo, dobrý, mám to tak. Takže teď musíme jít tady dolů. Už jsme v tom měli prostě svůj systém, ale... Teď si jedem dolů. Tak. Tady na toho jsme myslím štvali u té brány, my jsme vždycky šli už semka. Tady, bacha. Dobrý. Tam je jeden, počkej, ještě si zkontrolujeme, jestli nejsou ti dva u toho hned. Počkej. Pojď za mnou. Mám se jenom tu kameru, nebo toho typka? Kameru jsem sejmul. Teď si vem toho napravo, jo? Já si vezmu toho nalevo, takže 3, 2, 1, teď. Dobrý. Super, super. Teď by tady měla být někde další kamera. Mhm. Tak a teďka nám tady vyjdou. Už tady jde jeden. No, on tam jde u dva. Jo, počkej, my se musíme kryt tady vždycky, jo, už si to vzpomínám, tak. Čekáme, až budeme mít na ně dohled. Jo, jeden, druhej. Do prdele. Ty vole. Tak to byl dobrý reflex teďka. To jsem vůbec nečekal, že si ho všimne. Čeká, ještě tady jedna kamera. Jo, tam je. Dobrý. Jo, teď se musíme kryt. Teď by se měl ukázat ten záznam, jo. To musíme vzít a vzít mu ty kódy, že? Jo. Take out head security. Já si vezmu toho obleku, jo? 3, 2, 1, teď. Dobrý.
Tak, mám to. Počkej, jak to, že to? Dobře. Jo. Našel jsi? Jo. Dobrý. Tady budou další, bacha. Já si vezmu toho nalevo zase, jo? Počkej, ještě nevidím, jo. 3, 2, 1, teď. Yes. Kamera. Jo. Tak. Teď už nevím, jestli máme jít semka. Jo, jo, sakra bacha. Stráž. Dobrý mrtvej. Zatím to jdem dobře takticky, no. Jo, no, zatím teda to bylo celá hrdina, snad to vydrží. Parádička. No, nejhorší to fakt bude dole. A ten útěch to bylo fakt nejhorší, tam jich bude strašně moc pak. No, jsme se vždycky museli prostřed na tu střechu možná, až zase, že? Jo, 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 no. Ježišmarja, no. A tak RPGčka máme. Těžký kulasy taky, takže. Trefa. Jsem nevěděl, jestli ho mám sejmout nebo nemám. No, no, radši. Já si vezmu zase to Dčko. Cčko, jo? Dčko, Cčko, ok, tak já zkusím. Jo, jsem běžel vždycky tady dozadu. Ono to jde udělat potichu taky. Počkej, já to vezmu tady. Dobrý. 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 Jak jsi na tom? Dobrý, zatím čistý. Yes. If Clifford could process a tenth of that information, imagine what it would learn. What it would become. You're only paying for these four servers, and these tak, four servers are all getting. Of course. It'll all go open source. Když C-čko je blíž, počkej, jdu na C-čko. Tak. Jo, to propojuješ nějaký ty, ne? Kde to máme tady? Hack server. Ježišmarja, ty vole, tak to si nespomínám. Počkat. Já to musím zkoušet propojovat, no. Jo. Oh fuck. A? Trefil jsem? Máš to taky? Teďka ne, musím tam ještě. Tak, mám hotový, jdu na Bčko. Počkej, ne, ty jsi na Bčku, že? Já musím na Dčko. Prdele. Ty vole, ten útěk, to bude hrozný pak. Tak, jdu na Dčko. Se musí typovat, no. Oh shit. Mám? Jak seš na tom? Teďka jsem to nepovedl. Ještě ti zbývá pořád dva, jo? Mhm. Oh shit. No nic, já se stáhnu k tobě. Už mám jeden, snad. Jo, dobře. Super. Já se stáhnu teďka k tobě, ať jsme u sebe. Oh shit, a je to v prdeli, kámo. Ty vole. Musím si rychle doplnit. Ty vole, se nemůžu ani doplnit. Ne, inventory, kde je body armor? Ty vole, kurva ne. Ty vole, to nemůžu, nemohl přerušit. No to mě poser. Ty vole, tak to budem tuzí asi. Kámo, tak to je v prdeli. Mě teď ubrali strašně moc. No. Do prdele. Ještě, že mám jeden život. Kde je ten východ, debil? Paráda. Jdu k tobě, jo? Ty, právě, taky točí, právě. Ty vole, kde je ten východ? K tomu žlutým. Jo, jo, už vidím. Těžký. To máme ještě na normálně. Probíhej to těma vnitřkama asi je možná lepší. Život, je
Já taky, vole. Inventory, snacks, jelej. Ty vole, zase si doplňuju zrovna. To je v prdeli. To je hodně těžký, no. A vždycky, když si chci doplnit, tak mě to přeruší. Dobrý, mám. Super. Kde seš? Už seš u toho? No, že tam shit. Musíme jít víc u sebe být. Pak se k sobě stáhnem. To bylo hodně těžký tady tohle, no. Ale dobrý je, že nás to už nebude házet od znova, ale přímo z té serverovny, mám pocit. Mm-hmm. Doufám teda, ty vole. Nebo možná taky ne. Neměl bys, ne? Jo, dobrý. Jo. Jo, tak Sašo, dneska konečně hrajem zádím. Po 150 letech. Tak. Hurá. Píše hurá. Teď to probíhám zatím v pohodě. No, no. To prdžel, jsem se tady zasekl. Už budu tady? Skoro. Ty vole, odkud dostávám, do prdele. Bacha se za to. Shit. Ty vole, jsem tě zachránil. Dobrý, jsme vevnitř. Museli jsme to už hackovat, tak jo. Jo, jo. A to hackování bylo lehký, to se jenom prostě typoval. Jo. Tak. No a teď to bude drsný taky. Rychle si doplním, pojď se schovat ještě semka. Je, musíme postupovat postupně. Dobrý. Body armor. Mám jenom dva, ty vole, už. Jsi střelená? Jsi kde, brácho, už? To je kusy u tebe. Jo. Oh shit, to nebyl moc dobrý nápad senka chodit, ty vole. Ty vole, tak to bude hardcore, no, přeběhnout. Já mám poslední vestu. No, už já nemám. Ty vole, dostávám. No a co jsi chtěl? Nevím, to se zkusit, ne, ale... Mě přijde, že půjde další a další. To asi nepřeběhnem, ty vole. Dám si rychle ještě snacky. Dám si poslední vestu. Fuck. No nic, zkusíme se přemístit. Teď to vypadá, co tam čistí. Pojď, pojď. Ty vole, tak ne. No. Ježišmar, on kempil tady. Ale. A jo, my musíme jít jinama. Dá se to projít? Tady mám? Nedá, jo? Myslím, že já. Tu helikopteru musíme se střelit. Já nemám na něm dostřel, ale. Tak ne. Počkej, já si dám ten těžký kulásek. A budu tě kryt, pojď se mnou. Ty vole. Shit. Nic, to je moc těžký, musíme jít. Pojď, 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 pojď. Jdím. Ty vole. Ježišmarja. Ne. Ne, já to. No. Já jsem se netrefil. Dobrý. Jo, no. Ty vole. Ale to
Šmarát, už jsme v té kule. Ty vole. Počká se střím tu helikoptéru. Ne. Startu. Dobrý. Jsi střelená. Za tebou. Ježiš, to je uleva ve vnitřku. Tak nejhorší máme za sebou a máme tady finále. Aktu prvního. To by mělo být v pohodě, ale myslím, že mělo být. No, mělo by, no. Když to fakt není dránka. Díky moc za follow. Co nám hrají, ty vole. Ten Lester pořád bude jenom let. Jo, já už vím, jaký bude to finále, kámo. To finále bude někde tady u toho letiště, takový ty kanceláře v tom podzemí, jak kdyby taky. Jak tam pak budeme střílet z těch kulometů takových. Mám pocit teda. Jo, jo. Nejhorší to bylo teda dole, no pak už z těch kulásků, jak jsme stříleli, tak to už bylo primitivní, no. A ještě vím, že byla nějaká mise, co jsme taky nesnášeli, že jsme museli jet nějaký takový ten malej vrtulníček sledovat a kryt ho, pamatuješ? Jo, ano, já vidím. Tady to bylo takový jako dost těžký misi. Jo, no. Ty preparace byly většinou takové v pohodě, ale pak když jsou ty mise, tak... Jdu se rychle vychcat, kámo, jo? Hned jsem tady. Čet, vydržte. Musím se vylulinkat. Tak jsem tady. Okay. Krátce tam čeplo. Jo. Musel jsem se vylulinkat, no. Díky, že jsi mě vzal. Díky moc, kámo, fakt ti děkuju moc. Tak, konečně. Sakra, ale on mě nic neposlal ještě do facility.
Mohl ničit kurum. Chudák Sašo, že mu vadpálím kurumu. Tak. Finále přeskočím. To bylo na 30 let. Máme tady finále, no. Playing mission reset your life to challenge progress. Co to je za blbost? Decapitate someone. Dáme to na hard? Jo, to je finále, už nevím, to musíme. Takže kopíme jenom ty, dobrý. Jo, a taky vlastně vidíš, super heavy armor. A ještě si koupím radši všechny náboje. Tak. Tobě, brácho, nechám asi jenom 15% a jdem na to. Ty i tak to hodí docela dost, ale... No, teď ti bude stačit, ne? Tak. A už 400, tak tam to je zase, no, no to už to více není, už to takový rozdíl není, ale ty mise jsou tady lehčí než tam jsem, že jsem poslední. Já se nerad dělím jako, ale když to byl Adam, tak jsem mu dal. Kdyby to byl někdo cizí, tak mu nedám ani štos. No, jsem, když jsem hrál s náhodnýma, tak třeba, tak se hodím 5, nebo kolik tam jde, no tak víc, říkám, tak OK, tak max 15, ale už. Jo. No, tak když hraju normálně, že tak vidíš, no. Právě. Často krát, že když hraješ s náhodnýma, tak on ti to musí ještě zkazí. Přesně tak, no. To třeba 10krát. Už taky teroristi. Tak víš, ne, už to je taková... Můžeš teda to myslet. Jo. A už tady přeskočit. To je zase, jak já střílím z toho, ne? Takový to... Přece s tím, s tou kuklou, ne? Jo. Tady. No, je to ono, jo, je to tady. Tak jsme to mysleli dobře, no. A pak vlastně, jo, pak jak tam jdeme na to poslední lokaci dojedeme, a to jsou ty bunky, ne? A Kurumau je to v pohodě, to jenom vystřílíme. Bez Kurumy by to bylo docela těžký, ale že? No jo, no tak to. Je to na hard, ještě dva týpci zbývají. Tam je, ne. Tak, mrtvý. A jo, to už je hnedka, já jsem si ještě pojedem něco likvidovat, tak to je dobrý, to už je. Odejdu na pár chvíl, jasný Sašo, však jo? Však dojdi. Tak, teď to začíná. Tak jdeme opatrně. Když je to na hard, tak mají docela velkou výdrž, no. Jo, no. Ty vole. Že tady se nevyplatí moc rychle postupně. Jo. První je v klidečku, máme čas. Mají výdrž jak prase, ty vole. A jo, on to byl... Jsem mu dal aspoň... Právě, no. Si dám těžký kulásek asi. A nebo? Mám pravou button. Ale tohle chci. Do prdele. Tak nic no, takže tam jich bylo
Tak na strany, no. Než te, ale to se nám vždycky stane. Jo, jo. Nyní musíme pomalinku, no. Se si blbec měl jít. Pak si nám odpolujeme takový ty satelity, ne? Myslím tady v tom. Jako... Jo, jo, jo. Já jsem si měl jít blbec to a nakoupit ještě vesty, vlastně nemám žádný. Nebo máme vesty teď, že? Jo, to je vždycky ta jedna. Jo, vlastně. Teďka už možná nebude mít, protože opakujem. Jo, no. 406 250. No nic tak. Nemám na ně dostřel. Ty vole. Ty až prdel, tady ubírajou strašně moc nějak. Ty vole, jak to, že mě vždycky zabijou. A to si vím, že ani nekoukám pomalu. Ty jsi měl vestu celou nebo neměl? Ne. To je divný. Já si musím jít teda s tebou, protože mě vždycky sejmou a... Zkus se taky pak zase, jak jsem byl na tom kry, na tom boku. Ještě střílím na slepo a... To je v prdeli. Jaký šátky. Ok, zkusím to na bok, ale vím, vždycky normálně jsem se kryl za těma sloupama. No jo, protože jsme to dělali na normál, no. Ať to je hard, no. Dostávám jak svině pořád. Musím dát tu vestu, to není možný. No já nemám vestu žádnou vlastně, paráda. Aha. Ty vole, oni mají hlavně výdrž jak blázen. Jo, šijte tam vpravo, no. Na ně nemáme moc dostřel. Dívej se, takovým těžkým a stejně pořád stává. Jo, už. No, dobrý mrtvej. No, ale pak hodně ubíre. Teďka mi trefilo jednoho. No právě. Co vám snažíš? Možná se můžeme skryt tady, ne? No, jo, tam se půjde nic. No, tady je docela dobrý kryt. Ty vole. Odkud zas šijou? Aha, macha, už je tady vás. Ty vole. Koník, to je těžký. Fuck this shit. Třeba. Dal jsem si normálně Thompsona z Mafie. A ten žere nejvíc teda. Jo, jo. Jsi dobrý. Teď se kryj, bacha, bacha, bacha. Jo, to bylo těsný. Já střím aj naslepo, no. No a ten Thompson je silný jak blázen. Máš ho taky koupenej? Nemám, myslím, že ten tam moc nevím, jo? To střím pár rána a je hned tuhej. No, dívej, jenom dvě rany a je hned tuhej. Ty vole. Oni ho totiž všichni pak používali, jak jsem si říkal, si ho koupím taky. Mhm. A jo, fakt. Dostřelnej. Ty vole, ty vole. Shit, dám si rychle snacky, jo? Yeah. Dobrý, mám plný. Klidně si dej, já ti budu kryt. Yeah. Dobrý. Dobrý, to čistý. Bacha, už jdou.
Ty vole. Macha! Jo no, ty vole. Myslíš, že čistý? Snad to je. Ty vole. Aha. I salto. Dobrý. Dobrý. A, už chodí o bacha. Ty vole. People. Shit. Teď si musíme kryt. Ty vole, tady jich je. Dobrý. Co myslíš, dobrý? Si jo, ale snad. Ty vole, kde ještě? Ještě někde střílí, já nevidím, a? Tady, tady. Oh fuck, fuck, ty vole, ty vole. Blbej kryt. A dobrý. Ty vole. Na to ještě jeden. Kryse, kryse. Dám si snacky rychle. Když má nám poslední, ne? Ty vole. Takový teroristi. Kam teď? A jo, zase se vrátit, jo. A jo. Moc se mi tam nechce, ty vole. A jo, to už je tohle, no. A to už budem teďka se střelovat, no. To jsou takový ty trapky, ne? Bo je to tady, jo, jo, jo. Ne, ne, ještě ne. A jo, teď jenom střílíme teď. To nás bavilo, to už byla taková řežba, no. Už byla taková ta lepší záležitost. A jo, no, ještě tam prostě... Dobře, Zašo. Šel jsi pro nějakou dobrou papku zas, ne? S Adamem jsme to zvládli. Ne. Ježeš, bička, ty brďo. A jo, no, přesně. Ty co vás jo, ano. Dobrý. Chceš, Sašo, ještě vidět kousek z druhého aktu, že bychom jenom udělali nějaký preparace ještě? To přeskočím, ne? Kaž, no to už jo, to přeskočíš, to už jste. A jo, ono to nejde přeskočit. Ano, vykřičník. No jak hraju za Adamem, to je jasný. Kurník Klein, jde to přeskočit.
Zrovna tady to byla ta dlouhá ukázka, že? A jo, ale to bylo všechno, nemyslím, teď už nic. Jo, jo, to už je všechno a teď načetnem. To bylo rychlý docela, že? No jo, to se celkem dalo. A když se srovnám, myslím právě myslím, že tady ještě byla taková ta mise, jak jeden řídí a jeden střílí takový ty na tom letišti, co myslím. Jo, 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 již jo, to bylo dobrý taky. No to bude asi v druhé teďka v tom aktu, no. A ten druhý akt to je s těma neviditelnýma, nebo to je až třetí, nevíš? No, dozvíme se to, no, teďka. Šmere, ten jde přeskočit, ale... Taky teroristi, ale fakt. Ty jsi úplnej terorista, kámo, ze Sýrie. Iran, no. Clifford says, asi pamatoval, že to bylo něco venku, že se to řešilo. Si vůbec nepamatuju, že by tady tak dlouho seděli. Jo, to je ten Bogdan. Jo. Jo, to je to. Ale na to jsem viděl nějaký trik. Jo? Jak se zdravu bejt, ani to těžký. Nebo jako pro jednoho to je těžký, protože musí být v té panorce, ale... No jasně. Viděl jsem na netu týpka, jak to... I když tam necháš to letadlo, kterým to chráníš, a když tam normálně jenom na lodi, a nic tam děláš, tak ty letadla tam vůbec nevíte. Aha. Ale se nic musíš prostředit tou ponorkou. No jasně, no. Nebo jeden aspoň se musí prostředit, protože tam je to konce taky nějaká ta část. Clowns. Jsi byl úplně jak, a jo, tak do Syrie nepojedem. No, máme to. Angelus Platina. No, hned budu mít milion zas už, no. Stěhaj, jsi to velmi rychle. Jo, no. Vždycky ta hudbička na konci. No, to už to je nejlepší, no. To se nám vždycky ulevilo už a... Přesně. Počkám na Lestra, jestli mě snad zavolá. Nebo bych se mohl zobrazit znovu ve facility, ale to asi ne. Pojď do facility. Zatím načítá teda. Jak to vypadá u tebe? A jo, taky počítá obrazovka. Black screen. No, to chvíli trvalo vždycky, no. Tak v GTAčku všechno trvá. To je fakt, no. No fakt, no. Třeba to opraví, no. Ten, už to... A už... na ten nový playák, tam to už taky musí valit rychle, jak to načtení pak. Já si myslím, že oni už asi to nějak moc neřešil stejně, no. No, tak tady to už asi nic. Ale jakože to, že oni psali, že na playak má být jakby nějaká samostatná verze GTA Online. Jo, jo, to vím, no. No tak třeba to, a možná to fakt jenom předělají, že to jak kdyby dá jenom samostatně, že to fakt jako bude dostalo jenom samostatně a nebude tam nic, jak kdyby, víš co, lepší. No, jasně. Já bych to mohli prodat jako na PlayStation 5. Ono jak psali, že oni to vlastně GTAčko... Nemá vliv ani na SSDčko, na nic vlastně, protože to je nějaký přesto jejich klienta, takže on se to natáčí, kdyby měl hyper počítač, no. Ale... že to je prostě už... A i na i9 se vlastně to zkoušeli na Intelu a taky to trvalo dlouho, no. Ježíš, tak dělej. Saša už je nedočkavý na Act 2. Sašo, zítra možná Áďa bude hrát Call of Duty Modern Warfare se mnou. Tak to už bude jiná řežba. Jasně, když to vyjde, tak dáme zase normálně ty, jak se to jmenuje, ty Warzone. Jo, no. Teďka jsme to mali celkem jako toho sehráli, jo. No, tak my jsme sehraní úplně v tom krutě, no. A teď jsme hráli to, Sašo, po dlouhé době. Hodně po dlouhé době, že? A měli jsme, já nevím, kolikátí jsme byli. Jsi pátí? Jo, no, přesně to.
Jako to jako drsný, no. A přesně jak jsem říkal, jsme za Adamem šli, ani jsme si nic neříkali, viděli jsme prostě v okno a v tom okně jsme viděli samozřejmě sniperský scope, že jo, jak na nás míří, a oba dva jsme si nic neřekli, ale automaticky jsme začali střílet, že? Jo, no, to jsou prostě ty reflexy, prostě to... Jo, no. To nepotlačíš, to je to jen. Přesně tak, no. Že prostě si nemusíme spoustu věcí ani říkat a už víme stejně co dělat, no. A tak ono už spoustu let to spolu hrajeme, tak takový, že jo. Jo, ještě i když jsme, že hráli ty kooperace v tom Modern Warfare 3, ty byly taky dobrý. Jo, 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 ježiš, to bychom jaký mohli dát, vidíš. Jo, no to tam byla dobrá taková ta s těma čoklama, ne? Jo, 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 jo. Jo, vlastně, ty brdě, vidíš, to bych mohl nainstalovat, mohli bychom dát. Jo, to je zase jenom přes to základně, jak kdyby single player, že? Uhum. Já budu mít to, jak to dělali vždycky na dvě ty hry. Jo, no. Ty furt se to nenačítá. A ono to někdy trvalo dlouho, jak skončil ten akt. To nám občas trvalo, no. Zase zkusím napojit nějaký jiný session, ale to vlastně nic. Ne, ono to chvilku trvalo, já si myslím, že se to každou chvíli načte. Tak dělej. Zkus se napojit na mě teďka. Já se napojím do jiné session. OK. Join. Ježišmarja, zrovna se nám to načtlo. Korník. A ty jak tenkrát, jak jsme dlouho čekali, pak jsme se přepojili jinam a najednou se nám to načtlo. Teď jsem viděl už, jak jsme venku. Ježišmarja. Ach jo, no to je jedno, no už co, už. Což teďka ve mracích taky? Jo, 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 koukám tady z nebe, no. Player is no longer in session. Výborně. Ježiš, se budeme čekat, když to napojí. Snad to bude rychlý. No, dokud to ještě vidíš, jak kdyby z toho vrchu, tak se to, tak to třeba ještě načítá, když to vidíš jenom, jak se to načítá, tak to už. No, dobře. To je hrozný. No, v té... Nevíš, kdy mají tu? Jo, sorry. No, co jsi chtěl? Jo, ještě nevíš, kdy ty... Kdy do toho Modern Warfare mají dát novou mapu na ty... Na ten dotyr, ano, to... A jo, to nevím, tak o tom se jenom jako tak spekulovalo spíš, no. A jo, takže to ještě, a jo, já jsem si myslím, že už je to i oficiálně. No. Zatím nic jako ne to, ale já si myslím, že to dají do té poslední sezóny až. A jo, takhle, jo, jakože už, já si myslím, že už. Ale pozitivně je, že ten Infinity Ward se vyjádřil, že nad tím budou pořád dělat. Počkej, já to tady jenom přeskočím, mi to zhodilo do singlu, do prdele. To já už jsem se nějaké slyšel na Apple, mám myslím 30 lidí tady. Já se napojím taky do nějaké a když tak se no. Napojíš na mě. A jo, vlastně stejně, když mě musíš pozvat tu mistři, že jo, takže já se pak akorát četím. A jo, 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 vlastně vidíš, super. Vlastně akorát, že tě musím pozvat zase znovu pod sebe, mám pocit. Jo, jo, jo. Nebo... Takže tě budu muset stejně pozvat do session asi. A jo, no tak OK, tak budeš. Ale vydrž, za chvilku tam budu. No, takže jako se vyjádřili, že na tom budou pořád pak dělat, no, že to nebude jako mrtvá hra, jak třeba bylo Black Ops 5, Black Ops 4, jo. Jasně, no, že to. Když už pak vydali poslední update a boom, takhle oni vydají ten pátý, že jo, pátou season, no, ale budou tam pořád dávat nějaký věci. A ten Battle Royale budou pořád nějak rozšiřovat a... Tak to je dobrý, že? To je tady celkem výhoda, že když se to nechytne ty nový... Ty, tak aspoň člověk si může zahrát proti... Právě, no. No jak třeba to bude dobrý, no. No, jsem zvědav. Jako by třeba byly Black Ops 4, taky nebyly špatný, taky nějak jak se tam nechytlo, nebylo to špatný. Jako tam byl povedený ten Battle Royale, že tam to bylo fakt super, no.
A jo, jo, to je fakt, že to... Což to jako klidně bychom někdy taky mohli zahrát zase, no, zkusit. A jo, jestli nás to... Co ještě lobby nějaký na tom vůbec? Šmere, zase mě toto error. Cože? Jestli najdeš ještě lobby vůbec, jako by co? Zkoušel jsem to, multias normálně v pohodě, ale ten Battle Royale mě to nechtělo nic načíst, no. No, tak možná bychom zkusili večer, no. No, já jsem to zkoušel většinou jakoby přes den, no. A jo, tak možná už stejně jak třeba ty odváry, že to už nebude Ale večer máš pravdu, nevšim. Možná kdybychom to zkusili, tak by to bylo jiný, no už. A tam je taky ten, jako cross, jako ty na platformě? Ježiš, tam myslím, že ne, tam to bylo normálně jenom PC. A jo. Neškoda, no, to by taky celkem pomohlo, že to jo, to jo, no. Vydrží daleko líbo, že tam. Když byli Xbox 360, tak ty hry se valily furt na tom. Několik no, tam crossplay určitě nebude, protože oni vlastně byli rádi, že všichni, že dali crossplay až teďka do Modern Warfare, že jo. A jo, a jo. Takže tam nebyl, no. Ale byl by tam dobrý, no. Právě, že to, ty hry, co jsou už na těch konzolích, tak ono to drží výhod, že ti hráči to hrajou fakt. Uh-huh. No, možná je to taky tím, že víc lidí hraje na pláku, no, tak možná proto taky. Právě, no. Když tak dělej, pořád join GTA online. Už mě to jednou hodilo error, že zase do singlu, tak jsem to potvrdil, to. Zkus tam mě. Home. Nejseš plnej, jo? 24 lidí, tak snad to bude. Předtím tady bylo 30, tak by to mělo jít. Teď už píše 26, takže byste směl odpovědět. Za single, ty vole. Pane bože, proč to zase tak blbne? Já dám ze singlu zkusit na tebe. Čekej, home. Join. Tak. A jestli to nepůjde, tak to budu muset zkusit zaplnout znova. Čtej, to bylo hrozný. Ono, kdyby to načítalo se rychle, tak tě tak neštve, ale tím, jak se to načítá, tak hrozně pomalu. To je fakt, no, je to. Ale už to vypadá nadějně. Jo. Dobrý. Prd music, přesně tak. Kdyby jsi Adame zapl streamuj, tak jsem tam teďka pustil prd music. To se Sašovi hodně líbí. Funny swing. Kde není špatný. Jo, už tě vidím, jsi napojil. Jo, konečně, ty vole. Po 30 letech se zase vidíme ve hře. Tak. Ty vole, si až prdel, že tady zase nemůžu jít na Sekiro Surf. No jo, on je to plná ta session asi. Jo, Sekiro Surf, dobrý. Už se někdo odpojil. Tak tě pozvu, jo. Mm-hmm. Tady seš. Tak. Teď rychle teda valím. Doufám, že mě přijde pozvánka do toho facility. Ale nejvíc nás asi bavil ten akt 2 a 3, bych řekl, že? A jo, jo, ty byly ta jednička jako není špatná. Ale tam jsou pak takový víc jako akčních misí v těch jednicích. Jo, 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 ta jednička byla taková nudnější, no. Jsi pode mnou už? Přišlo ti to, jo? Jo, nebych víc. Okej, okej. Tyva, nemám padák do prdele. Šmane, tak někdy tím projdu tím padákem, vezmu ho, někdy tím projdu a nevezmu ho. Nevadí. No počkej, pozvím ještě jedno, mě to přijde, že furt je. Jestli nejseš takovej do bíla, tak... Čím jsem to napočkal? Ne, myslím, že ne, ještě ne. Čím jsem to přijímal, tak nevím. Tady. Došlo? Jo. Teď tak, jsi, teď jsi pode mnou. Jo, to už je jedno.
Přivolám si helikoptérku. Měl by se mě načíst tady vepředu, jo, dobrý. Lester zatím nic. Lester na nás prdí. To mě štve docela. Že kdyby mi poslal pozvánku, víš co, tak tam můžu rovnou a nemusím tam letět. A jo, no to je, ono, nechce jak vždycky naschvál, jo, to je. Počkej, ale možná. Zahra to nesmím. A jo, ne. Nic, no. Tak. Tak nastupuju, uvidím. Mám tě nabrat nebo počkáš až? A jo, ty jsi možná kousek. A jo, vlastně, teďka nebudu si nasmít. Tak já poletím jak kdyby na tebe. Třeba to dojde ještě. Počkej, já si tě označím. Ty seš... Jo, tady. Ty jdeš u řeky, seš to ty? Jo. Jo. Dobrý. Tak já tě naberu. Vždycky jsme měli úplně vypočítaný ty mise, že vždycky z toho helikopteru jeden vyběhl z baráku, nevzal nějaký tam balíček nebo něco. Jo, to možná bude teďka v té druhé. Aha, ale tak teda bylo to, ten druhý jak byl teda rychle. Protože to myslím teď bylo ono, ta preparace nějaká, jak já jsem letěl, vyhodil jsem tě tam, ty jsi to jenom pobral a zase jsme letěli. Bylo rychlý, no. A už tě tady kousek. Měl mi někde. Tebe by měl být někde hráč. Už tě vidím, brácho, takže klidně zastav. Počkej, to neseš ty vole. Já vidím jako helikoptéru, to seš ty. A jo, jo, dobrý, jo, já jsem se, to mě to ukazovalo, kdyby si jel do vody, víš. No to těsný, že? Tak pojďte, pane. Nejde to pohodlnější, co? Jasně. Chudák jsi tam jel autem. Dobře to vyšlo, že jsem po cestě hned tě mohl nabrat. Tak. Necháme si helikoptéru zase předtím, třeba to budem, jo, ty preparace vlastně šly helikoptérou. Jo, jo, to je vlastně dobrý, že... Jo, tak já počkám ní, aby se nes... aby to... Ok, nebylo. Ok. To je hned už tady, super. Tu-tu-du. GTA 5 je vlastně 2015, ne? Nebo kolikátka? Mhm. Na kompli, tak nevím. Ty vole. Takže to máš 5 let, no ale. Ale i tak zjistili jsme jako úplně ten první vydání, že to už je hodně starý. No to jo. Tak. Jako na playáku, myslím. Já tam teda vlezu a pozvu tě. Jo. Tam mohl vzít sebou, ale radši ta helikoptera nám zůstane. Já zase manekín, sako, kaloty. Vždycky hrozný ty kulky pak, no jak to je vidět v tom saku. Tak. Kolik mám peněz vůbec? Já mám 275 tisíc plus 560 tisíc, tak to je dobrý. To mám na druhej... Akt úplně v pohodě, ten stojí myslím kolem 200 tisíc nebo kolik? Možná mi to přeháním. Schválně, kolik typuješ, že stojí, kámo? Tyjo, nevím. 95 tisíc. A nebo chceš dát ten třetí? Ne, půjdem postupně asi, že aby to viděl Sašaj. Asi jo teda. Sašo, chceš vidět dvojku nebo trojku?
Jako trojka byla lepší, co si budem povídat, jakože já děl, ale dvojku, tak nic, tak to rozhodl. Aspoň si to připomenem, že? Přesně. To přeskočíme, tak, co tady máme za mise? Jo, tohle je ono. Okay. Tady máme Avengera, pak tady máme to Rescue ULP, to je takový to v té, jak jsme museli toho borce zachránit, v takových těch skladech, nebo co to je, víš, ne? Jo. A pak tady máme Submariner Recon, tak to je s tím, jak musíme sledovat to malinký letadílko. Takže. Taky členem. Teďka akorát poletíme, jo, to bylo to rychlý, na letiště, vezmeme jenom balíček a letíme zpátky, to bylo rychlý, ty dvojka, no. A jo, pan už je tady připraven. No, tak to bylo rychlý, já vyskočím, vezmu a letíme zpátky. Ten druhý nás docela bavil. Počka, si pán schválně, jestli je to ono. Jo, to je tady. A jo, tady zase u toho druhého aktu mají zase jiný soundtrack, to je drsný. Jo, vlastně. Potom to bylo takový rychlejší. Jo. Tudududu. Zdra teda bráchu budeš moc, jo, na to Call of Duty. Zítra ještě nevím, ale kdybych mohl tak ráno. A jo, ještě nevíš, já si myslím, že víš. A jo, tak to jo, tak Sašo ještě, kdyby nemohl, tak budu hrát asi solo, nebo uvidím, no. Ještě daleko. No, ještě chvilku to je. Jo. A já už pak vyskočím a... Tady dobrý, že ty preparace, že nemáš vlastně omezený ani ty životy, že prostě můžeš klidně pořád dokola být mrtvej, ale... Jo, že zpamatuješ mi se úplně říkat, jo, že se odnovám, že jo, no právě. Jo, stydí seš, no ale co? Kolik vůbec máme? O, docela dost. Celkem živá. To jako jo. Tak, už je to tady někde. Mám teda vyskočit? Jo, můžeš. Tak na drop. Jo, no. Říká teď, kde to je přesně, ale... Jo, tady dole. Aha, tak to mě můžeš aj vystřídat, kámo. A jo, to musím ukradnout také ten Riot. To černý auto, policejní. Tak já se poletím na tebe. Počkej, tak já se tady budu kryt, protože tam jich je docela dost. Hlavně bacha na toho Riota, jo? Dobrý. Tak. Teď klidně už nestřílej radši. Ne, už mám tři hvězdičky. Ty vole. Ty vole. Dobrý, nastupuju. Ne. Uf. A valím. Tak teď akorát musím ztratit sighty, což můžu zavolat si myslím Lestrovi. Co tě to vezme? Jo. Dobrý, mám je ztracený. A jo, tady. No a teď mě můžeš kryt ze vzduchu akorát, no. Kdyby náhodou po nás šel nějakej live hráč.
Je to dobrý ve vzduchu, že? Zatím jo, taky radši lítám, než jezdím, no. Ve vzduchu je takový člověk víc v pohodě, než na zemi. Teď mám úplně strach, že mě někdo sestřelí RPGčkem, nějaký hráč a... No prdele, budu hned v prdelce. Nějaký hráč u nás. Jo. Do prčice, dívám na minimapu. Takže dneska celkem dost, no. Jo no, kůrník, zrovna po cestě, kde jedem, tak tam někdo je, no. Kůrník, a tento, vidíš, jak to na tom mostě je? Jo. Ale oni budou mít strach, protože ty seš jakoby... ve vzduchu, takže... oni ví, že mě kryješ. Tak si myslím, že nebudou riskovat zbytečně. Protože helikopterovi se střelíš, ne, že jo? No a teď kolem nich projíždím. Tyba, tady fakt živo, kámo. Kurník. Jo, no. Takže jsme u kasina. Jo, no. Jo, říti. Jo, dobrý, naštěstí si nikdo nevšímá. On to tam střílí s nějakýma jinýma hráčem a někoho. Ty vole, na mapě je i tank, kámo, vidíš to? Aha. A ještě Avenger i. Ty vole. Doufám, že po nás nepůjde. Ten tank, já tak to... Já to vidím, jo. Ale jsou kousek od nás. Ne? Jo, no. A jo, Avenger už zmizel. No ten tank je pravda, že ten než bych vůbec senka dojel, ale zase tak... Ale to letadlo by mohlo. Hm, to jo. A dobrý. Mám krytí z vršku, takže se vůbec nebojím. Jak je to čistý? Jo. On je nejhorší, že ten střed toho města, že jo, ten centrum. No, tam je to nejhorší, no, tady už je taky pak klidnější. Angelus. Dobrý, jak mě všichni automaticky uhýbají. No. Jo. To tady docela dobře, ale... Jo, to docela dobře udělali. Ty NPCčka jakože fakt uhýbají. Jo. Vidíš, jak najednou jdu na stranu? Mhm. Ne úplně jako nějak extrémně, ale je vidět, že uhýbají, no. Teďka valím, jo. To nevím, jestli ve čtyřkách bylo. To nevím ani, no. Ale ve čtyřky byly dobrý, mě to mělo bavili, ale... Tam tady je pokud už možnost, ne? To jo. A už zase jde na bok. Je drsný. A tři kiláky ještě. No jo. Já jsem čekal, kdy si začneš užívat tu parádu s raketama. A 2:50. Teď mě zrovna nikdo neuhne, ty brďo, když potřebuju. Kůrník. Čistím cestu. Jo, klidně mě uvystřílej trošku, no. Chudák. Já už zrychluju. Jo. No, tady to je dobře udělané i třeba ty počasí, že tady když jsme, když třeba déšť, takový to ráno, pak třeba i večer udělané, že bychom... Jo, to jo, no. Nic, vypnu už ty sirény. Čím se vypínají, nevíš? A jo, Ečkem. Ečkem, jo. Jo.
Tak. Co? Ty jsi raněvský. Jo, jo. To je vidět pěkně z dálky. Jo? Jo, jo. Lenže... To je blíká kontrola. Tam to úplně převrácení tam to. A máme to. No tam. To bylo rychle, přehledné, prosté. Ach jo. Ta jachta je taky pěkná, jak tam je vidět zadu. Mhm. No, paráda. Tak, Sašo, tahle preparace byla primitivní. V té dvojce celkově byly takový docela lehký, no. A ještě můžeme dát jednu a povolím. OK, no. The move on the submarine. So we always gotta make sure we have the equipment we need. Might seem like this prep work is small fry, but details matter. We need this stuff, but it's not so important how we get it. Source it. Steal it from rival crews. Throw money down to buy it, whatever. Get the equipment and we can do the job and we can get paid. Tak. Tak nic. Jo, dovolno. Můžeme dát setup Avenger. Aspoň bychom měli skrku. Ježiš, to je takový to šílený, tak... Jo, no. No, dáme. Ještě jako normální preparace. Já už jsem to odstartoval. Schválně. Nakoupíme, dáme to normál. Koupím si, jo, to mám. A jak budeš ready, tak řekni. Jo, můžeš. Chceš jenom oranžovej, nejde to spustit. Joining pořád. Nevím, já se ale jsem dala To ukazuje pořád joining, když dávám play, tak pořád player joining, no. Já to ukončím. A musím znova, no, nějak to prostě. Já mi z toho nejde pryč. Mělo by ti to dojít? Já jsem teďka všechny tady v tom. Kde jsi seš? No v tom, jak když máš takový to lobby, když čekáš na ten setup, tak mi to z toho se nejde. Ani escape, když dáš nic, jo? Ne. Myslím, že já zkusím tě pozvat. Tak. Ne, nedělá to nic. Počkej, když to schválně já dám tak lens. Zkusím ještě napojit na tebe na session. Zkus. O, no, nejde. Jdeme invite to game. Zkusím to schválně invite to game. Jo, a co já mám dát home? Tady je cept. Jo, tak se napojím znova. A jo, paráda, už to jde. Sice seš host ty, ale tak to odstartuj, no. Nejde mi to nějak od to posledí. To je jedno, tak zkusíme počkat těch 30 sekund, co to udělá. Ježišmarja, jaký koukat se ještě připojili, ježišmarja další, no to je výborný. Pane bože. To je jedno, tak na tuhle misi stejně je to jedno. Simon. Tak se to půjde, no.
A ty máš to facility, nebo nemáš koupený? Nemám právě, tak nevím. Aha. Já mám koupený akorát jenom ten klub takový. Tak to se nenačte, no to nic. To jenom čekáme, takže se odpojím. Protože to je jasný, že to nemůžeš pustit, že to nemáš koupený, že? Mhm. Ale nejde mě to stejně ani to. Odpojit se z toho. No tak dej hovo, má na mě jedině, no. To by mělo jít. Je zase jenom invite. Do prdele. No nic to jedno, tak já už povím stejně. Že to že bychom zase zapli vyplit. OK, no. To je v prdeli fakt. No nic, tak hádám asi závody, nebo nevím, co mám dělat kurva v tom GTAčku. OK, bracho, tak jo, tak díky za hru a věc. OK, tak zítra to nějak se pokusit zapaříme zas. OK, jasně, jo? Tak jo, tak věc. Zatím, čau. Tak jo, chat. A já si dám nějaký závody teda ještě. Co jsem dlouho nejel. Stanty nějaký. Jo, stunts. Tohle už jsem všechno jel, něco co jsem nejel. Aha, já už jsem tady jel skoro všechno, ty mrňo. A nebo byla dobrá to, počkej, jak se to jmenovalo. To bylo versus. Ale. Ne, to bylo adversary. Jo, mám pocit. To bylo takový, že tím autem se musel člověk trefit na ten terč. Stockpile to nebylo určitě. Powerplay. Jo, to je ono. Jo, to bylo dobrý tak tohle. No, tak jsem rád, že jsme za Adamem dali aspoň ten akt jedničku. Hunting pack. A jo, tak to na to prdím. To nic, tak dám nějaký závody. Online. Jobs, play job, Rockstar Credit, Stunt Race. Tak dám něco tady třeba, to je jedno. A vyhledáme nějaký závody. A. Počkáme, až to týpek spustí. Jinak Sašo jste prej byli v čajovně. Co nějaký kočky byly tam. Kolik na sebe vsadíme? 5 kilo. Ready. Gang in the back, little nigga, who you pressin'? Be the same, then I pop a bean. 20,000 bustin'
Jo, takhle. Výbušná koťátka. To vůbec neznám. Diskovky obecně to jsem nikdy moc jako nehrával, ale... Tak ready, Yoshi, ready. Jsem jedinej ready. Tak, a jdeme na to. Jak si dali všichni tu stejnou, co mám já? Modrá je pěkná, ale... Ale... Oh shit. Tohle jsem neměl moc rád. Ale jsme first place. Ty vole, to je docela těžký, ale... Do prdele. Ne. Ježišmarja. No a je to v prdeli. Jak se to dá přerušit devkem? Se potřebuji zabít. Ach jo. Jsem mal být první, no. Teď tak vůbec nevím, co mám udělat. Nic. Se nám podělal, no. Jsem se strašně moc vytočil, že už jsem se nemohl vytočit. Zpátky, jak kdyby. Ale ještě mám šanci, jako. Je dohnat. Tak už máme auta. Oh shit. A dobrý. No, no. Ty vole, pěkně jsem je dohnal. Chudáci to nezvládli. Ale ten první už bude pěkně někde v říti. Ten už má letadlo. Oh god damn it. Dobrém druzí, jak to tak vypadá.
už má pěkný náskok, no. Ten tam teprve chudák letí, ještě ten jeden pípek. Autem. Kdybych to tam nepodělal na tom začátku, tak si myslím, že je úplně v pohodě. Fuck. Bych byl první, no. Tak šup, trošku to doženem. A v kolik jste, Sašo, vůbec teda šli? Od kolika do kolika? Jsem měl strach, že dneska ani nebude stream, ty brďo. Naštěstí jsme to teda stihli. Nespali jsme tam, takže pohoda. I když jako chtěli kámoš s kámoškou, aby jsme tam spali, aby jsme nejezdili dom, ale... Já jsem říkal, víš co, já mám stream, tak... Ona jo, ty streamere, no jo, tak... Říkám, no, tak... Dokud můžu streamat každý den, tak... do 14. Jo, tak to je super. Dvě hoďky pěkně. No, jako... Taky jsem rád, že jsem to stihl, no. Akorát jsem myslel, že Adam teda bude hrát deal. Jsem chtěl udělat aspoň ty dvě preparace. My jsme stihli akorát tam pár těch preparací, jednu misi velkou a pak už nic, ale to nevadí. To s ním dohraju ještě jindy. Teď dám ještě pár závodů a tak a... To víš, kámoš pořád, jo, tak tady zpěte. A říkám, no, nevím, já se těším docela, že budu streamovat a spíš jsem byl domluvený už i s tím Adamem už týden dopředu. Tak zase jsem to nechtěl odkládat, protože doví, kdy s tím vůbec zase zahrajem. Takže... Jsem rád taky, že jsem to stihl, jako popravdě. Akorát hrozný u toho GTAčka, jak se to dlouho načítá. Tak. Survivals. To bych klidně mohl dát, ale Survivals. To bylo vlastně normálně, že musíš... co nejdýl vydržet jako naživu, že jo. Taková challenge. A jo, tohle jsem ani nehrál. Nukleární silo survival. Já jsem hrál akorát to Legion Square survival, Industrial jsme hráli s Adamem hodně. Procesy, to jsme taky hráli. Del Perro Pier survival. A jo, tohle bylo docela těžký, ty brďo. Tohle nevypadá špatně. Jestli si to teda načte, no. Když by to nikdo nehrál, tak to půjdu solo, no. Zkusím. A, nikdo to ne.
No, tak, OK. Tak se to hraje, no. Se survival pořád. Já jsem teda sice největší level, no, ale... Jeden to leftnul. No, už ta pustil dobrý. Jsem zvědavý, jak dlouho vydržíme, teda kolik kol. S Adamem jsme vydrželi docela dost. Rozcvičit je potřeba. Teď nevím, jestli budou k dispozici vlastní zbraně, nebo si budeme muset sbírat. To doufám, že ne. Jo, dobrý, mám svoje, paráda. Tak. A tady je to dobrý, tady je to taky prostě. Aha, tak ne, musíme být v tomhle okruhu. Hm. First wave začíná, kámo. Co? Vůbec nevidím. Aj, aj. Kolik nás je naživu, ty brďo? Aha. Hm, tak to je výborný. Ty vole. Tak to asi taky nebudu živej dlouho. Já jsem už naživu s posledním typkem. Paráda. Musí lékárničku. Dobrý. OK. Ty vole. Ahoj blondinko, čau čau. Ty vole, tady jich je teď. Tak tohle si myslel, že je primitivní, ale ono to je docela ta mapa malá. Ty vole. Takže ti protivníci se docela jako... Je to taky stlačená ta mapa, no. Hm, a jsem sám, to je paráda, no. Co s teammatey, ty brďo. Ty vole. Oh shit. Teď musím přežít, no, jinak jdem moc znova, ale na to budu už srat. Šmara, přebi. Dobrý, ještě dva poslední. Kde jsou? Aha. Tak tohle je hodně těžký, no. Dobrý. Máme se dobře, Klamelko, máme se dobře. Co ty, jak se máš? Jsi až prděl, že jsem posl... Sám teďka. Hm, paráda. Parádička. Vezmu vestu. A ono by možná bylo dobrý tady zakempit v tom buse. Jo, jo, tady by to bylo dobré. Prodělal jsem poslední zkoušku, to se ani nepsal. Akara. Blondinko, a tohle je normálně survival, byli jsme původně tři borci, kteří bohužel zemřeli a leftnuli to, takže jsem sám. A musíš prostě vydržet naživu tady tyhle vlny, no. Přežil jsem zatím teďka jednu. Ty vole. Čmara krise. A je potřeba vydržet co nejdýl, no.
fuck. Nemám šanci v jednom, no, proti tolika, ty brďo. Shit. Už má málo. Šmarja, nemám na něho dostřelaní. Brhy. Super, teď jsme přežili aj druhou. To je hlavní, kámo, no. Sakra, jsem si nevzal vestu a zdraví potřebuju. Tady tu třetí vlnu asi už nedám sám, bych potřeboval nějaký teammatey. Ještě vestu bych potřeboval, kde je sakra vesta? Tady. Tady není ani žádný dobrý místo, kde bych se pořádně schoval totiž. Ty vole. A jo. Když máte ten návno, že to je tak malý. Hlavně, že já tam nemůžu, oni tam můžou, jo, to je dobrý taky. A už je zdího posily. No, to už je na prd. Když to hraju v jednom člověku, tak to už nic. Ty vole, tady chyje. Tak to jsem tu, ej. Potřebuje, aby mě se načetl trošku život aspoň. Zkusím naslepo střílet, ale... Ty vole. Tak to nic už. Fuck. What the hell? Jsem tu, ej. Se nedalo. Co jsem dneska blondinkou vůbec vyváděla ze pěknýho? Pochlup se. Za lumpárny. Já si budu muset zvolit, už jsem zarostlý, to je hrozný. Jako zdranám zase určitě Call of Duty, protože je fakt, že tam chodí daleko víc lidí, no. Ono to Warzone je fakt jako nejhranější, co je prostě. Abych potřeboval tam nějaký výhry už dělat, protože... Hlavně abych potřeboval nějakého dobrýho teammatea, se kterým budu fakt sehranej a který bude mít čas hrát, no. Ono to jde jako v solu, že jo, vyhrát, no. Včera jsem měl, jsem byl vlastně kolikátej, třetí nebo kolikátej? Jo, jednou... třetí a jednou sedmej. A ono by to chtělo třeba nějaký tři týpky, ještě fakt dobrý. Se kterými abych se sehrál a taky bych bral ještě víc výher, no. Jako dneska si myslím, že kdybych streamoval ještě zase do těch jedný, tak by mě hodil zase klasicky teďka někdy už pullbready hosta. Že oni s Jenisem hrajou vlastně jenom Warzone.
Stala jsem, dělal jsem školu, šla na 2 až 3 hoďky ven se psem a s holkama, pak jsem šla domů. Já a pes. Jasný, chápu. Nic, my jsme byli v Tišnově na grilovačce, protože přítelkyně měla narozky a úplně jsme to ještě předtím neslavili, tak jsme se stavili ke známým, u kterých jsme už hodně dlouho nebyli. A kámoš si koupil nový kolo, tak jsem ho zkoušel, protože jsme docela blázni na kola. Takže jsme se šli projet. Klobásky pěkně jsme grilovali. Mňam, mňam. Jo, v Tišnově, no. Šmara, řekni mi, proč tak dlouho načítá to GTAčko, už mě začíná srát, to je hrozný. No a původně oni chtěli pořád, aby jsme tam přespali. Ale přítelkyně naštěstí nic nepije, takže mohla řídit, tak já říkám nic. Jedem normálně domů, ať můžu streamovat. Popravdě, já jsem si na ten stream tak nějak už zvykl, že každý den prostě v těch 9, sobota, neděla, to mám jakoby na 9:30, protože někdy jsem v sobotu třeba nestihl, tak jsem to hodil jakože spíš aj k té 9:30, ale většinou to stínu stejně každý den v těch 9 na pohodu, takže ale je fakt, jako už je taky nějaký zvyk, no. No, tak víš co, já do Kuřima jsem jezdil za vodcem a do Tišnova jsme jezdili pořád na kolech a jezdili jsme tam ještě i za tetou a to, takže to tady jako znám úplně suprově v Tišnově, v Kuřimě. Šmaria, tak se načtí. To je strašný. Když jsi přišla, ti pustím prd music. A jen prostě tak dlouho načítá, jako. Je psychofak. Co tady máme dále? I'm a toilet. To prostě nepochopíš, tady ten loading jako u toho lens. Tak dělej, prostě nechce načít zas. Se můžu aj na někoho připojit. Jasný, Sašo, dobrou noc. Díky, že jsi došel, zítra tě budu čekat u Call of Duty. Čauky a dobře se vyspí, kámo. Vole, to se normálně nenačte to. Ještě počkám 2 minuty, když to nenačte, tak normálně to dneska už ukončíme. Myslím si, že ten Adam bude se mnou hrát díl. Vždycky zahraje jenom hodinku, to je hrozný. A já tam mám zaplý tu cigáru, kurva. Hm.
Vůbec mě to nechce hodit do lobby. Ani do hry. A on teďka už moc nehraje, no. On nemá čas moc. Ach jo. To je velmi špatné. Na. Yeah. Nic, si na to serem. Nechci se to načíst. To je nějaký poblblý. Ne, ne, ještě ne. Já možná si zahraju Call of Duty. Napíšu kámoši, jestli by šel hrát. On mě psal totiž, že si dneska dám Call of Duty, ale já jsem mu psal, že jsem domluvený s Adamem. Že půjdem na GTAčko, ale nečekal jsem, že se mnou dá jenom pár her zas. Takže to asi dneska už ukončíme, nechci se to prostě chytnout. A zítra hodím další stream zase, no. Budu hrát solíčko, pokud bude Adam moc zítra Call of Duty, tak hrajem s ním. A nebo ještě s kámošem, s tím Dominikem, jak jsem hrál minule s Darkstarem, no. Takže blondinko, klidně napiš. Čus.